Zdar! Ahoj! My vás vítáme u dalšího dílu našeho videopčesníku a dneska se podíváme na menší rozšíření pro válku o prsten s názvem Páni Středozemě. Tak, další díl ze seriálu Aeron si plní sny, protože asi tušíte, že válka o prsten je jedna z mých nejzamilovanějších her. A my jsme vydali dvě rozšíření, to menší Páni Středozemě vám představíme dnes. A k tomu většímu, který se jmenuje Válečníci Středozemě, se dostaneme někdy příště. A ptáte se nás často na úplně nové rozšíření, které vydává Ares? No, už máme nabídku v mailu. A budou, budou to Králové Středozemě, respektive Kings of Middle-earth, abychom nespoilovali. Ale vzhledem k tomu, jak hezky zarezonovaly tady ty dvě rozšíření a předobjednávky byly skutečně bujaré. No a chceme to mít prostě komplet, jakože to prostě chcem, takže uděláme všechno pro to, aby bylo i to třetí. No sledujte náš Facebook a nějakou neděli by se tam něco mohlo objevit. Tak. A Páni Středozemě je vlastně rozšíření, který já řeknu asi na úvod, že ho nedoporučuji začátečníkům. Mm. Jo, je to, protože jako největší, jako byť se zdá, že do té hry přináší relativně hodně prvků, tak to, co mění vlastně úplně jako zásadně tu hru, jsou právě karty, které to do té hry přidává. Ty jednotlivý, no proč jsou to Páni Středozemě? No, protože vám tam přinášejí do hry nové postavy. Je tam třeba Elrond, je tam Galadriel, je tam třeba nová varianta Gandalfa, stejně tak jako Aragorna. No a jsou tam i nějaký zlouni. Je tam nový černokněžný král a je tam třeba Balrog. Je tam třeba Balrog. A právě tyhle, nebo proto se to, podle těchto postav se to jmenuje, znamená, jsou tam vlastně na straně svobodných národů, jsou to tři nositelé prstenů a oni ty prsteny můžou použít a dělat různé jako efekty. Hlavně vám ještě přináší nový kostky. Tyhle speciální nové kostky. Ty vlastně náleží k těm jednotlivým nositelům prstenů. A co se týče vlastně toho zakomponování tohodle rozšíření do základní hry, tak oni jako spoustu věcí budete nahrazovat. Spoustu věcí nahradíte jinýma variantama. A to tu hru jako hlavně těm zkušenějším hráčům relativně intenzivně jako promění, protože tam budou dít jiné věci, ty věci budou mít jiné návaznosti. Než jsme nezmínili, že je tady postava Smígla, což nezaměňovat s Glumem, protože v tomhle případě jde vlastně o, je Smígl jako ten hodný průvodce. Ten člen společenstva. Ten člen vlastně společenstva. A vy si ho tam vlastně dáte a k němu pak náleží tady ty speciální žetony. Tak. A co ještě k tomu říct? No, pokud chcete ozvláštnit válku o prsten, tak tímhle rozšířením určitě můžete začít, protože těch věcí, byť to komponentově není nejnaditější rozšíření, tak tím, jak to mění tu hru, se tam toho děje spousta. Jako tady ty některé karty, doporučuji si je nečíst dopředu, abyste potom byli připraveni, že vám přijdou do hry, protože s tou hrou umí parádně zamotat. A já to vždycky takhle dělám, respektive já nejsem ten typ, co by si procházel karty dopředu, protože já mám rád to překvapení. A myslím si, že budou značná tato překvapení. Možná jsem vám teďka jako namotal na to, že si je teďka přečtete a pochudíte se. Jo, tady je karta Smígla. A moje oblíbená ilustrace černokněžního krále. Yeah. Ty kostky, kromě těch nositelů prstenů, dostane samozřejmě Zoom. I stín. A ten je dostane pro Gotmoga a pro Balroga. Mm-hmm. A na kterých jsou některé jako speciální efekty. Speciální efekty, které neznáte a jsou samozřejmě zase popsané na těch kartách postav. Filip, náš drahý, nám kradl na srdce, abychom vám řekli, že součástí tohle rozšíření je promo se Stromovou sem, který vlastně, je tam i figurka Stromovou se a nahrazuje to v základní hře, pokud budete hrát tímhle mini rozšíření, tak to nahrazuje tu kartu, která je v základu a má jí tam Stromovou se. No, ve Válečnicích taky. To není v základu.
Podle mě ve Válečnicích. OK. To tady bude někde určitě napsaný. A no, to je v pravidle Válečníku. Stromovou se podle mě ve Válečnicích. Jasně, jasně. Takže... Tam je jenom důležitý, to, co jsem chtěl, to důležitý je, že když hrajete s touhle figurkou, tak musíte nahradit tu kartu. Tak, ano. Nemůžete tam dát. Ale to tam v těch pravidlech je napsaný. Tak, nemůžete to zkombit. A i k válečníkům potom pro má ještě máme, takže pokud vás válka o prsten, tato epická to záležitost, která za mě nejlíp zpracovává ten konflikt, který se odehrává, ať už na té úrovni toho společenstva a ničení prstenu v hoře osudu, tak tu řekněme armádní součást těch bojů, kdy vlastně bojujete o ty jednotlivý části mapy a dostáváte do hry ty svobodný národy další a další, který na začátku nejsou úplně odhodlaní k tomu bojovat a vy je k tomu musíte přimět. Což je mimochodem schopnost jedné z postav, prsten Gandalfa. Hmm. Tady v tomhle rozšíření vám pomůže trošku je pošoupnout tím správným směrem, aby začali proti Sauronovi otevřeně bojovat. Tak, a když se bavíme o bojích, tak my vám příště představíme válečníky, který vám do té hry přidají přímo nový frakce. Víc figurek a jednotlivých frakcí a těšit se můžete na takové báječnosti, jako jsou obří pavouci, nebo vrchovci třeba. A nebo třeba entové. Nebo třeba entové. Tak jo, to bude asi k pánům Středozemě všechno. Mm-hmm. Hrajte válku o prsten. Pokud jste nehráli válku o prsten a popovažujete se za zkušený hráče, já vám vřele doporučuji, abyste si tu hru zahráli. Nebojte se toho, že to je hra jenom pro dva. Dá se za mě, je výborná i ve třech a je dobrá i ve čtyřech. Takže se nebojte toho, hrát to i ve větším počtu hráčů, dostává to podle mě zajímavý rozměr. Což je mimochodem třeba zajímavý, že spousta lidí tvrdí třeba o Star Wars Rebeli, že to je čistá dvojkovka, mě to prostě v těch víc hráčích bavilo jako hodně. Mm. A takže napište, v jakém počtu máte rádi válku o prsten a jestli souhlasíte s tím, že je to nejlepší ve dvou, nebo vás to baví i v jiném počtu třeba. Tak jo. To by bylo všechno k pánům Středozemě a příště se přihlásíme s válečníkama. A s kartou my ho dostaneme, se s váma loučíme a budeme, takže vy ho dostaňte taky, tohle rozšíření do hry a příště se budeme těšit. Zdar! Čau!